Vítejte na mobilenet.cz, já se právě nacházím na barcelonském veletrhu MWC 2014 a v ruce právě držím nový Acer Liquid Z4, tedy cenově dostupný telefon, který se v březnu nebo v dubnu začne prodávat také na českém trhu za cenu zhruba 3000 Kč, tak se na tento malý telefon pojďme podívat podrobněji. Telefon byl představen společně s modelem E3 a z této dvojice je jednoznačně ten levnější. Jak už jsem říkal, tak cenovka spadne možná i na českém trhu pod 3000 Kč a tomu samozřejmě odpovídá také výbava. Na přední straně máme 4-palcový displej se nižším rozlišením 800x480 pixelů, pod kterým máme klasická kapacitní tlačítka. Ale jak vidíte, tak design telefonu není vůbec špatný, máme zde ozdobný rámeček a stejně jako u modelu E3 máme dole a nahoře ozdobný grill, pod kterým se v dolní části nachází reproduktor. Na zadní straně potom máme 5-megový fotoaparát, kterým se už samozřejmě Acer nemůže tolik chlubit, protože nemá žádné speciální funkce, ale máme zde toto tlačítko, kterým se kdykoliv může aktivovat fotoaparát, i když máte ten telefon vypnutý. A potom k tomu tlačítku, stejně jako u E3, můžete přiřadit jakoukoliv funkci, pokud ho krátce stisknete. Vidíte, že my máme k telefonu připevněný tento stylový kryt, který se může samozřejmě odepnout a můžete si zde nasadit klasický zadní kryt, který tento flip neobsahuje, ale jedná se o příjemný doplněk, který určitě bude řada lidí vyhledávat. Co se týče výbavy uvnitř telefonu, tak zde máme pro změnu dvojjádrový procesor s taktem 1,3 GHz a pouze 512 MB RAM. Vnitřní paměť je potom stejná, a to 4 GB. Telefon běží na operačním systému Android 4.2, ale vy jste to možná nepoznali, protože my zde máme aktivovaný speciální dětský mod, který Acer hodně u těchto telefonů propaguje, a jedná se jednoduše o mod, kterým můžete zabezpečit telefon tak, aby s ním například vaše dítě nic neudělalo, nastavit mu pouze to, k čemu bude mít přístup, pár aplikací, a nikam jinam se nedostane. Dokonce je to tak dobře zabezpečené, že jsme se už nikam jinam nedostali ani my, ale můžete se aspoň podívat na to, jakým způsobem vypadá klasická běžná obrazovka. Vidíte, že se jedná o klasický Android s jemnou uživatelskou nastavbou právě od Aceru. Co se týče dostupnosti, tak ta právě, jak jsem říkal, by měla být v březnu nebo v dubnu. Oficiálně se tento telefon bude prodávat i na českém trhu. Cenovka bude na českém trhu ještě oznámená, ale měla by se pohybovat právě kolem nebo pod 3000 Kč. Tolik tedy rychlý video pohled na Acer Liquid Z4 z veletrhu Mobile World Congress 2014. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na některý z dalších video pohledů na mobilenet.cz.